Dobrý den, zdraví vás Jericho. V dnešním tutoriálu si ukážeme, kdo mu příkazy. Tak jdem na to. Tak teď si ukážeme asi ty nejzákladnější. Například mod speed 40, to je nejideálnější. Tečka fly, aby jsme viděli. A ještě got. Nesmrtelný. Teď se portne přes Recall pod Storm Wind. Tímto se portujete. Můžete zabít NPC pomocí tečka kill. Když je chcete znovu obnovit, dáte NPC respawn. A když je chcete smazat, tak dáte NPC 9. Teď bychom si ukázali, jak u NPCček přidávat itemy a naopak je odebírat. Takže dáme NPC spawn. To třeba. Teď se naučíme, jak smazat tyto itemy a přidávat jiné. Takže já si na to udělám makro, aby to bylo rychlejší. Dáme NPC, vendor. Remu, item, teď jim smažu item, ID musíte najít, na ohledu například. Vidíte, že mizí. Ještě dvě. Teď vidíte, že nemá nic. Tak teď mu naopak zase přidáme. Vendor.npc vendor add item třeba tento. A tak. Teď na ně nemůžeme kliknout. Ještě za to musíme dát jedničku vlastně. Teď jsme mu to tam přidali. A nejde furt to otevřít. Tak si jednoduše to NPC smažeme a znovu ho spavneme. Teď nám to už jde. A nemáme goldy, tak když si tak uděláme pomoc.mod gold. Chceme třeba 200 goldů, napíšeme 200 a za to ještě musíme dát 4 nuly. Aby jsme to koupíme. Když se chcete naučit všechno, tak dáte tečka character learn all zva. Jo. Teď vidíte, že vám to různě zabuguje, že se to nevyplácí používat. Teď si ještě ukážeme, jak zvětšovat třeba impitička nebo dva. Pomocí tečka moc skale. Normální velikost je 1 a maximální je 5. Taky můžete zmenšit sám sebe. Nejmenší je myslím 0,1. Jo. Teď si ještě ukážeme, když vás někdo zabije, jak se oživit. Když to budete psát revive do je, tak vás to neoživí. Musíte to napsat do buildy. Tak jsme oživeni. Tak teď bychom si mohli ještě něco ukázat. Jsem si vzpomněl, co jsem vám chtěl ukázat. Jak si zvýšit level, dáte tečka level 80. Máte 80. A teď, když napíšete tečka level a chcete třeba menší level, třeba 15, tak vás to nepustí. Tak použijeme jiný příklad, tečka mod level 15. To nás už menší. Tak to je tak asi všechno. Děkuju za pozornost.